minuty mu děláš rush s třema čtyřma marňáka. Tak jo, je tu Team Snoop CSC, Big Game Hunters, no unit limit. Kamarádi, já hraju za Terra na největšího borce na světě. Pak tady jsou tři nubové, ale ty neberte vůbec potaz, to jsou lamky. Lamky. Nebo tak, že vrátí hubu. Podívejte, tři zergy, jo? Napadlo by vás to? Napadlo by vás, ne. Počkej, takže ne, taktika je jasná. Počkáme, až vydrtí synchra a pak se počkáme. Já ti dám, ty zmrde, vole. Kdo vás tady bude, vole, podporovat si džema? No jo, ale teď profesionál. Hele, to je, já teďka nevím, jak to, ještě jsem vydal to dneska, ale prostě jsem tam se udefoval prostě před Marina Rushem, takže to není zase tak. Kurva, co je, kde je tady? Sich se jdu nad, budu utočit to, co je nad tebou. No, červe, ty seš přímo vedle mě. Já budu točit na to, co je ke mně nejblíž. Takže ty jeď doprava, já nahoru. To by si padí zůstává ten, co je vedle mě. Do piči, já jsem v nejhorší pozici. Do kundy ksichty. Hele, seš profesionál. Jo, on je, seš profesionál, tak takovej. Drž piču, jak by řekl Azotik. To by řeklo víc lidí než Azotik. Každý, kdo ho poznal, by to řekl. Jako mě, jo. Jemu? No i když tobě taky. Asi každý musí někdy řekl drž piču, jo. A pokud ne, taky co až. Jo, přesně. Tvoje koule, jako říká ten SCVčko, tvoje koule. Your balls! Kodlorem za zamrčí posílat nebudu, ale ještě bych se prozadil, že jsem zarpilenil. Tak začneme dělat marňáky, pač už to začíná být tvrdý. Když jsem teda já tady v takovým debilní pozici. Ty už děláš marňáky? Ne, ty proč děláš kasárny. Děláš aspoň speed na ty lingy, ty vole. Jo, vysekejte tady ty dva. No však já tam půjdu na toho, co je hned vedle mě, že jo. Potřebuji se zbavit tady těch buzno idiotů. Jo, neboj se, za chvilku no, to začnu posílat, vole jednotky. Protože věřím, že tady za chvíli budu mít takovou nemilou návštěvu. Tak 3, 2, 1, zerlingy, 6 zerlingů bude na cestě. To už? Jo. Moc brzo na mě. No ještě jasně, no, právě já taky to trošku dělám víc jako. Protože no, to budu, já jsem taky první, já mám za cíl jeho zdržet, jo. Vidíš to, teď začal ale já to pojď i se speedem, ty zerglingy, já to jedu ještě s gasem. Já taky. Když tam dojedu, tak... Čítám s tím, že jak tam dojedu, tak to bude mi postavený dva mariňáky, ne? Když musím krát, to by bolet. Ale to bych chtěl, že... Ale, to, ale oni nepojedou třeba tak rychle, to nevíš. No já si myslím, že jo. I když jo, oni by mohli jednat ten inkam, no. Posílám dalších 6. Jakože do výroby. To je moc brzo. Teď se mi postaví Queenka. A zase vím, že máš... Hej, Zerg je vlevo, mám tady vedle sebe Zerga. Jo, tam je Zerg, taky mi spíš pojede Zerg Rush, protože... Nevím. Protože však, že vedle tebe Zerg. A vedle mě je Protoss, na kterou útočím. Tady vedle mě taky Protoss. A teprve teď staví Gritku. Ale to jsou newbové. To nevadí, rozšviháme. No. Počkat, druhý Nexus. A Forčka bude kanonkovat. Víš, proč se nebrání těma probama, to nechápu. No je debil, moc jich nemám. Dobrý, tak jeden dole. Tady je totálně vajzlu, tak já už můžu přestat posílat na ní. Ale dobře, ještě si jich tam pár pošlu. Ale ještě nevíme, co po ní udělají s náma, jo, tak pozor na to. No, on fajtí s těma probama do těch mých lindí. Kat, potom kanóny. Tak já teďka jdu trochu eko. Taky no. Ten týpek ale zdrhá s těma probkama. A má tu zalota. Pojď mi pomoct červem. Chci se přestěhovat. Prohoním. Jo. Kat už má speed. Já už jsem mezi tím rozjebal bejsku. Poslední je nahoře. Čekat jeden, druhej. Borné. Pozmej ty vole, kam zdrha... Díky červe, ty vole. Co? Protože tak jsme tam mohli vymlátit všechny jednotky a mohli jsme vydrtit i toho druhýho, co je vlevo nahoře. No už tam nejdu, vole, má armádu. Prdele, on toho zdrha tady přenal do polovinu, díky tobě. Se znovu mě vysral. Chce klid. Vyjdeš někdy. Co operaci? Mikro. No, on točí. Do hajzlu.
Marňáci, ty vole. Jde do mě. Červ to zesral teďka. Zark tam je, no. Jde dolů na pomoc. Ještě, že nešel do mě, ty vole. Shit, jde dolů pomoc, no. Musím rout. Takže litýho vám tam nebylo chodit už žádné jednotky. Ale jako ten proto si zpomalenej dost, musel dělat hodně kanonku, ale já mu tam naletím za chvilku s roučema. Já jdu na toho. Žlutej B totálně bez eka. Já jdu na toho žlutýho teďka taky s těma lingama, co tady mám teďka. Jde mu tam posily. Jsem nějaký vyrubal, ale přičím, že si to opil. Rušovej nemá žádný síly už. Ten, to jsem ho vyrubal já, ne? Ten byl, jo, ten byl růžovej, jo. Tak, pár roučů už jede. Já se dám upgrade na marňáčky, šup. Kac, já teďka jdu ovládat, pojď, sejmi mu ty lingy. Tady. Do kvinky mu běž, když tak. Jo, to je. Jsi mi hledal teď. Oh shit, ty vole, mohl to klát. Brady, ty vole. Jsem jako výborně, zpomalený je teďka hodně. Aha. Vy jdete do toho vlevo nahoře? Aha. Já mám 12 harvestů, ty vole. Právo je čisto totiž. Eko. Děláte jenom lingy, že jo? Tak já bych měl trošku rozjet spíše větší jednotky, ne? Já dělám ale roučo. Ale zkus udělat tyhle z toho. Ten tam to trošku rozjíždí. Já? Jo. To ne, ten červený terénej. Zkus benčička. Benčička, dobře. Je to sviňárna, že jo, když jsme v těch sviňárnách. Staví, vole, on tam spraví špajny, kur. Já vidím. Však proto dělám ty rouče. Svični, vajte už. No, přesně proto musíš mít ten speed, ty vole. Ale vlevo nahoře můžeš si postavit tady hajvku. No to můžu, no jenom na to mám inkam přirozeně, kvůli tomu, že jsme šli rush, že jo. Já jdu pomoct teda na to žlutýho, ten bude dole. Ale z nich má aspoň ty spiny, no. Hele, bacha, ale má bejny, jo, takže... Research. Pojď a teďka do hačerky. Do hačerky mu běž, serna workery, do hačerky vajte. Výborný, nemá hačerku. Bacha na ty mariňáky, ty vole. No, masy kravo, těch jak na sram. Bejny udělej, červé. Jo. Zjistil, že já nemám nic, to jde na mě. Já udělám ty, počkat, helion nějaký. A ty ještě nic nemáš, ty nechře, ty vole. Produkuj. Já jsem už mu tady můžem nechat. Já už tam svědčím jdu, ale to nebude stačit, pojďte všichni tam. Nemám s čím pořádně, ale okej, no. Nebo mám jít backdoor tomu teda, no, jakože? Počkej s těma červe, s těma zrblingama. Červe, pojď, s těma, jo, s těma bejnama běž k němu, já se jsou roučové. Já jsem pokusím mít backdoor, týpko. Mám počkat na něco. Bych se přestěhovat, vajte, do... No však už jsem tam. A dělá nějak to hodně masí. Jde mu si mou ty dolní. Výborný bejny. Ne, do toho Maroudra ne, červe. Kurva. On s nima poslal Maroudra, čůrák. Udělám CJ, jo? Už se stahuje, jde se zpátky na jich. Jo? Počkej, já tam tu s těma roučeva. Vymrdáme ho, červe. Udělej bejny. Z těch zarglingů. No pozdě. Ty bejny já budu kryt marňákama, jo? No já už jdu s roučema, že jo? Bacha, už je moc blízko, už utočí. Držíme to, ale musím jít rychle. Pojď. S těma bejnama výborně. Super. Jde na tebe, červe, ještě. A jo, super. Už tu. Já tam nic nemám, super. Já tam už jdu, ho možná to zdržím. No počkej, tak, já jdu na něj. Myslím si, běž mu tam pomoct.
Kde mám Siege? Už mu tam jede Siege. Já se ho pokusím. Já to přijde hube, já si tady roztestavím Siege, jo, před tou červenou. Nech ty ruče tady se, satané. Tak jo. Už dělám této vylepšení na Siege, ne, ještě ne, aha, dobrý. To je to Siege, to je ten Siege úplně kovnu. Dáváte to tam? Jo, dobrý, to odrazíš. Do marňáku. Pojď, udržíme ho v bázi teďka prostě. Nebo pojď na něj, jsem chce. Já jdu, jdu. Já to kouknu tu tím, ale neměl bych u toho mít zase moc. Dobrý, já jdu zpátky. Zničit Ado nemusím. Ale pozor, podcením toho zeleného, jo, ten se ještě nehnul. Hele. Já jsem mu ho tam na začátku docela rozmrdal, takže nevím. Ale může jet Airy, jo, tak pozor na to. No právě. Je věc, co mě docela děsí. Hele, já půjdu se kouknout asi na tom protose teda teďka. Jako na tom hodně, ještě neměl mít těch Airů tolik, že jo. Mám 3 siege. A bacha, ten červený má pořád jenom mariňáky, takže hodně bejnu červe. A já tady rozkládám siege už u něj, jo, tak. Okay. Budu trošku obsadit střed, tak to tady pojď. Posílám tam další 3 siege, kdyby náhodou. Ještě pár mariňáků. Asi ty... Oh, ale to bude. Kurva, tak dělej ty upgrady na marňáky. Koukni se tam, Vajte. Skoukni mi to, jestli tam má airy, tak tam nemůžu. Tak jo. S malingama. Jestli tam nemá airy, tak tam naletím okamžitě. Hele, už jde! Vidím. Dává to to? Ty bejny musíš pustit do... Ale dobrý, ty tankové to uspíle. Něco málo. Immortal? Dobrý. Immortal... Hodně zílotu. Upgrade má, nemá. Dobře, tak počkej, tak ty to asi si dáme to ustříleli, tak je to OK. Staví další Nexus. Vyborný. Vyborný, tak to byla Mling Grove, ty vole, to je v hajdlu pro něj. No, já už tam posílám nějaký siege. Já takový Mishung, ale letecky nejede. Já už tam posílám nějaký siege. Vyborný. A ty benčička nějaký udělám. Zkus no, a naletět s nima na toho terana. Jsem ne, on tam má immortály, takže se budeš muset držet vzadu s těma tankama, jo? Jo. Ale musíš, ale počkat, ty lingové musí jít dopředu, aby se jmuli toho immortala. Tady se bojím, budu třeba posilu, protože pak tady to pak odseru. Už je na cestě. Protože on tam pak půjde, já se teďko soustředím. Počkat. On furt na nule mimochodem, takže kdybyste měli, bacha kolosu. Rozkládej. Jo, rozkládám. To nám asi nepomůžeme. Já to budu držet vepředu nějakou dobu, ale... Já střílím do těch kolosů. Budeš moc, no. Nechodí posily, ale jak dlouho to vydržím, tak to netuším. No, sundal mi to. No, už mi jdou další. Musím nám toho kolose s těma roušem. Už mi jdou další. Rozkládej, nevoz je tam. Stavu. Hele, máme problém nalevo, tam neprobyl to, dobrý. Hele, rozložil jsem je, pojď s těma roučem zpátky. Tak mám nějaký bančička, dělám. Chci do těch stalkerů, ty immortalové od tebe vydrží hrozně moc rán. Počkat, Link. Pojď klučit, kurva. Pojď klučit, výborný. Ten immortal padnu. Tohle nebude moc vůbec. Tak, trošku před ty siege, si můžu poprosit. Jo, ale to je tohle, stačí. Toho mnoho nemám, syn chce. Dobře. Na toho mnoho nemám, mohl bych jakože udělat muta, ale... Bylo dost jakože na hovno. Já mám pár torů, pár nějaků, pár... Ale vybrat tvory, to bude dobrý. A SCVčka ještě může nějaký. Už tu počkej, s dvouma těma jdu. S dvouma... Tak nechoď, nechoď. Nechoď, tam má kolose, vole. Ne, já mám ty, posílám letecký. Benčička, on tam má kanony. U mainlineu. To je jedno, já nebudu, jako na obranu tam posílám, než půjdem do útoku zatím. Já bych měl mít, jo, mám dokončený první upgrade. Výborné.
jsou v prdeli, nemají jednu eko, že jo. No vlastně dvě báze jsou dole, že jo. Aha. Možná to víc lingů to chce, tohleto. Tohle ta situace si vyžaduje prostě víc zerglingů, no. Jinak můžeme pak báze dělat tady, ale to už je asi zbytečný. Já v té bázi mám chaos do prdele. Máme takzvaný prdelní chaos. Tak mám dva tory. Vybrat hory. Jasně, každopádně děláme divaky ještě nějaký. Jo, to by se mohlo hodit. To bylo logical jedno, tak máme hodně. Výborné. Barobejny. Fajn, nalezem tam, dokud nemá. Počkej, počkej. Musíš rozložit ty tanky a prostě... Okay, já dám tady takto follow. Víc zerglingu. Počkat, larvy. Pojď, injectu, klinko. Tak, ten. Neboj se, milingové to natankuju. Já jdu sundat ty kolose. Já sundám ty pylony hlavně, ať nemůže warpovat. No. Pojď ale. Já mám benčička, má střely do kolosu. Já už jdu do nich. Výborně, teď nemůže warpovat pořádně. Těma s horema potom taky. Jo. Promiň, to jsem... Má tady neviditelnou jednotku, kurva. Nebo ne, no. Má nebo ne? Nevidím tady žádný. Tyhle já nemůžu tu. Musím udělat skener. Jo, hele, penčíčka. To je ten detektor. Ty ještě nemáš scan, ty vole. Ten neviditelný detektor, v pohodě. No, ničí nám to tady. Jo, penčíčka, no, neviditelný. Počkej, ty ještě nemáš jakože scan, funkce. Ty vole, já jsem zapomněl, tak jako já za teda mi... Jasně, jo. Hele, bacha, synce, dostávaj si tu na tanky stalkři. No jako já vidím, ale co si mám dělat? Tak, kdeže jsou ty benčička? Vlevo. Jo, no, ty tam zrovna teď... Já udělám pár vikingů. Our allies are being attacked. Pár torů. Ty vole. To jdem trošku pokračovat zrcení, ne? Nebo? Asi jo. Čekat polovu na tohle stát. Má on upgrade? Má? Jo. Ale s těma mariňákama tam jde docela. Docela jich má dost. Hm? Máš pejny? Máš banlingy ještě čeká? Všechny mě vykosil. Aha. Já jdu do útoku. Běž mu tam pomoct, nechce. Já jdu s mariňákama, jenomže já než tam dojdu. Rychle, co uděj, nech si je v bázi ty hydralisky, kam si mareš? Aha, oni tam ještě jdou. Víc lingů to chce. Jo, ob sekundy. Říkal jsem v bázi, ty vole, kde tam má ty? Banshee. Jo. Mhm. Nemám nic, ty vole. Nech já tam posílám ty vikingy, ale... Ty, on se udržel, jo? On tady má hodně immortalů, že jo, což je counter na rouče. Takže já proti těm immortalům ho neudělám. My vikingové ještě... tam letí, jo, ale... Ty pár marňáků. Tory... Já se ti pokusím zachránit, jo, vydrž. Ale ty banelingy by... Ale prosím tě, zachránci dronu tady. Mám jich 7, 8, 9. Já se zbavím těch těch. No dobře, běž do zadu, vajte. To má docela srdní obestavení. To je jedno, pojď, naraž do něj už.
Staraš ho jak sud, ty vole. Tak, tady se mi líbí. Dobrý, když tak si to obnov, jo, já tě tady pohlídám. Tak, já jsem právě poníšil srdce a celý linka. Jak moc? Se podívej! Totálně vybrakovaná jedna bejska a dělníci máš trapnou skoro všichni. Já ty banlingy žeru. Já to podívej, že na to vážně skočil, ty vole. To byl jasný bait, ty vole, s takhle malou armádou, ty, aby tam žádný normální člověk nevlez. Tak tady mám Tory. Proč tady máš toho worka? Kde? Kde jsem pingoval teďka? Nevím. Hele. Dávaj tady. Počkej. Jo, letecký, ty vole, já nemůžu. Píče, já tam posílám vikingy. A jenom, že jsou daleko. Kurva, kde jsou teď vikingové, který potřebuju. Já ho taky překvapím těma bančičkama, hajzla. No, počkej, nechej já ti drtí ty zerglingy, já už tam letím. Je v trapu. Tak přišel jsem zase do bejsku. Já mu je vykosím tentokrát. A jde tam i s marňákama, tak pozor. Já mu půjdu backdoor s marňákama. Ono tu toho mnoho neudělaj, ale jde. Hele, tanky, výborné. Další kudy, tanky, kudy letěl? Tank... Doleva nebo doprava? Hej, to bude chtít ty Broodlordy. Doprava nejspíš. On to chce brát lordy. Běžte, už letěj, už jsem viděl stíny. A kde? Přímo, já nemám detektor, ty vole. Nebo já tě detekuju ještě tam vzadu. U toho čale. No. Já jdu brát lordy. Jsem se rozhodl. Počkej já. Na neskonalé moudrosti. Vydrž. Harvestu. Počkej, já je budu následovat. Oni jim to taky vyprší. Tak scan by se hodil, zase útočí. Dobrý, už můžeme pod ní. Ale oni hrajou... Postavte si detektor, postav si. Jo, jdu na to. Můj detektor je na bázi toho protose, tak já už s ním lezu zpátky. Já teďka šetřím, ty vole. Uvidíme, jestli se mi to vyplatí. Greater Spire, pojď. Já udělám hodně Bradlordu, ale budu potřebovat nějaký anti-air od vás, když tak. No prostě dělám, nic. Já mám nějaký vikingy, ale chci jich udělat ještě víc výroben, počkej. Raz, dva, tři. Jo, Greater Spire. Tak. Jo, tohle to by mělo stačit. Tak. Hele, co tady nahoře? Musím se tam, já se tam jdu podívat. Tam no, někdo já tam jdu s dronou. Červ tam jde s dronou, já jsem tam sedu s tím slizem. Ono to hodně pomáhá nedetekci, ale takový. Já ty antiary posunu na střed, aby to měli nejblíž kdekoliv, kde by zautočil. Mám další panelingy. Hele, postav si ten command center jakože tady doprostřed, cirkře. Jo. To jsou taky minerály, tam normálně můžeš. A máš to i blíž, se všema těma command centrama si tam nalez. Stačí jeden. Právě, že když tam máš dva, tak máš ten inkam tam rychlejší vodost. Co ten zelený, ten furt žije, jo? Docela jsem mu poničil jako, ale jako měl jsem na něj zautočit hned, ty vole. Já jsem na něj šel na začátku, ale on se to docela rychle zpamatoval. Jasně. Ale už tam jde zase. Na Zerga. Aha, skenuj tam si chře. Ty vole, má bikinu, potřebuju, ty vole. Potřebuju nějakýho toho, já nebudu mít ten sken věčně. A tak, já nevím, ty, ať si postaví overseera čerp. A za co? Teďka bych rád, že jsem rozjel vůbec nějaké ko.
Aha, no. Týpek tady má nějaký mikro, ty vole, ten proto. Letí, letí, letí. Doma je to. Že ten zelený se nám rozjel do hajzlu. Targetujeme se z jednou na druhý a nedodničíme jednu. Letí, letí, letí sem. Satane. No tak já tam letí mi anti-airy, jo? Tak je sleduji tím obrsírem. Aha, jasný, no. Já tady mám jenom pár koruptorů, ale. Neboj, to nestihne. Nic nebude. Healy. Výborné. Já u toho červa nechám anti-airy, ty si tady udělej jednoho overzíra. Mám tady overzíra. Dobrý, přežila to tvoje báze, jo? Dobrý. Jo. Jo. Už jsem poslal ty tory. Tak to. To ne. Ale podívej, jsem tě trošku zavěžoval tady. Mhm. Dělám Bradlordy, ale potřebuji od vás teda tu podporu potom, po zemní lehce. Čak, to bude chtít, jo. Já udělám nějaký Raveny. Cracklingy to chce tohleto. Ale mám jenom 8 Bradlordů. Takže... Do piče, Protoss jde, Protoss jde. Protoss, do piči. Posílám tam ty svý tovory na šetření. Protoss jde, jo? Jo, jde na mě. Iteran. Iteran, jo. Kde to laguje? Já jsem mnoho neudělal s tajtím. Je potřeba Sirius help docela. I když, abych ho mohl odrazit teoreticky. Pokud se ty stalkři... Píči, to laguje! Píčka, vole. Já můžu sejmout toho kolosa skurvenýho. Insufficient Bespin gas. Our allies are being attacked. Skenni mi tady, synkře. Jo, skenni. Na tu bitvu, skenu mi. Má tady dítička. Výborné. Shit, on mi je dal na to, stál na bázi. Dělej ten overlord, když si kudu dělím. Dělej ty kundi báde. Máš dítičko i base. Ty bude, ty něco nemáš. Ty, já stavím! Ale ne, já myslel Vajta. Skenni mi tady bázi teďka, šutře. Bázi. Ty krávo. Umí hajšky. To je skurvenej kolos. To nemám printový. Já tam posílám 6 toru, jo? Ještě jednou si chce. Skenu ještě jednou. Ke nemám manu, počkej. To pít. No dobrý, u mě jsou všichni, vole. U mě jsou všichni utíží. Tak si zachovej drony, vole, někam. No, zahrabej je, no. Zdrhej a zahrabej. Nemám burou, toho stane. Ale zdrhej aspoň někam do piče. Nemám zahrabání, vole. Já udělám CJ a až půjdu v odsaď, tak je sejmu. Jo, tak to určitě sejme ještě Immortali, no. Co? Pořádnýho. Infestoriscus, Vajta. Mělo fungovat, teoreticky. Nesmíme v odsaď pustit, pojďte všichni sem. Já jsem v píči, já jsem přišel volat 3x do jednotky do hezlu. Tím, co jste měli base kovat, jsem se rozjet, vole. Hele, ty máš dvě basky, já si nestěžuj. Já jsem měl... No ty vole, to musíte trošku... Jenže já vydrtil jednoho, vole, zatímco ty jste nebyli schopni ani toho jednoho. Já jsem taky jedno. Zachoval jsi si něco, jo, zachoval. Jo, pak. Já můžu zahrabat. No, s tou, s tím jedním já to si něco já sem, ne jenom tady, nesmíš to mít na jednom místě. Čili to jsou zbytečný prachy za to zahrabání, ty vole.
Teď ti to zachrání prdel, ale. Ježi, to je jedno, stejně nic nemám pořádně. Our allies base is under attack. Čau, vytrdím jednoho, druhého s pomocí, vole. No jak toho druhého jsem ti pomohl vytrdit já, že jo? Jinak přijdou, vole, jak to si chtěl. Počkej, pobudím, tak tam byl čer. Proto jsi mě to tam udefoval Warcrama, ten tvůj rush úžasný, vole. Jsi to udefoval jenom Warcrama, ten lidi. Teď ty jednotky ho tam teď nedostanou už. To vám říkám. No, to je super. Já si potřebuji někde rebuildnout bázi docela. Jste siegeové další. Nemáš pár hydor. Třeba to můžou. Mají 3-3, že jo. Ale proto chtěl ten poranné. Ty marňáci jako horové proti marňákům. Zeloti! No. Tak když jsem sám tady byl, no tak jako... Jako ještě mi teda pomáhá teda... Dále. Já si myslím, toho mnoho nemáš, ale... Koukám. Ty vole, já jedu masím, ty vole. Všechno možný. No jenom, že vymlátili těm zíloti a stalkři. V podstatě. No tak jako když... Tady má bannerlingy vajit, jako na co, když se bojovalo teď. Ty vole, mi to zůstalo do píči. Ber to, že já nemám fabriku, kde si namačkám, vole, a jedu. Já musím udělat... Musí čekat na larvy, že jo. Do toho se starám, vole, rozrůstám sliz, abych věděl, kde jsou oni. Červený jde vlevo nahoru s dělníkem. Prostě... A ber to, že já jsem vydrtil dva, vole. Já to v pohodě, jako já jsem spokojený. Já jsem třeba nevydělám máš... hlavně kvůli těm jeho mariňákům do píči. A ty jediný, na co mám na červa. Ale nenadávej mi sakra do píči. Myslíš, že já tady nebojuju? Já ti nenadávám, já jen říkám, jaká to je situace. 15. Hodně špatná. Nedyka, protože já jsem zelený musí čel permanentně eko. Nevadí, nedali jsme tuhle hru, dáme příště. Já už tuhle hru hrát nechci, za prvé mi nejde. Když už tak budeme hrát normální 4v4, srdce. Když už tak bych dal normální 4v4. Proč, tady to je docela sranda, když prohráváme. Jo, jenom že tady prostě napasíš jednu jednotku a vyhraješ, vole. Se kvůli na to proto se, že ten dělá základní jednotky a vyhrává, že jo, to by mu v normální hře nikdy neprošlo. Ten proto se to mixuje, to spíš mariňáci, to je základní. A ty mariňáci, no, tak to je ještě horší. To je jako v tom... No tak jo, oni má, proto jsi má téměř max upgrade. Dělá revenge hry, že jo, ale to tady neexistuje. Hele, pozor, útočí na to satane. No, to je mi jedno, to je nic nemám už jinýho. Tak teď, pojďte, zničíme toho zelenýho. No to bylo tam přepadovku. Ale zkusit to můžu. Když zničíme jednoho, tak budou to mít těžší, sám. Jakmile padne báze, tak chcípnou všechny jednotky, což je přívětěný. Víš, on tam má hodně budov, vole, já mu to nevymlátím s těm banerlingem. No, jediný co můžu, potřebuje někdo z vás prachy? A ty banerlingové by se... Já jsem potřeboval hráče. Ty banerlingy jsou střed na ty na SCVčka. Hlavně, a ne do normálního budov. Ty banerlingy se hlavně mě použít před tím na ty marňáky, kterých tam měl jak sraču. No teďka jsem je udělal, ty vole, jak rychle o ně přicházím. Oni zabunkrovaný, vole. Pokud mi neuděláš cestu, tak já se ven dovnitř nedostanu, že? Kalesky jsou taky na hovno, protože tady má... Já jsem říkal Bradlordi, že jo? Říkal, že udělám Bradlordi, ale potřebuji... Když se zničil, tak mohl kýbit celé tebe. Ale použij na Ziloty! Jej! Ješivaj, tady máš nějaký gaz, tady máš mýzdulý minerály, vole. A udělej nějaký Bradlordi a doufej, že ti to si nechce zasuportí ze země. Já jdu do útoku, posílám tam další jednotky. No a vymrdej mu to eko. To už budu dělat po druhý, ale, jsi si jistý. Já jsem mu to vymrdal hned na začátku, ale to prostě bylo no, to je dobrý eko, když bude mít v prdeli, tak... Hej, hovnu. Se. On ty pajelony to bylo dobrý. V prdeli po třetí. Já věřím. K čemu nám je, že má eko v prdeli, když, vole, jasný. Třeba na 3 minuty ho zpomalíme. Eko. No na 3 minuty, no jenom že prostě ještě půjďte tam ten teran, že jo. Dobře, nechal to se pozvět. Celou hru nedostali.
Ale bacha zase, nepřijám to s těma banalingama, vajte, protože stalkři i ziloti jsou proti ním silný. Debile. Jako... Co tě to mám říct? Já rozeberu proto se. Ty toho nejsi schopný. Já rozeberu ještě dalšího. Ty zatím ještě, ty jsi mu zničil jenom eko. Dobrý. Já jsem ti pomohl tam u toho zeleného zničit. Vítvajte. Ty jsi to teďka ještě nezničil. Jestli chceš tak kýmit... teď chcípnu já, tak bylo to jedno. Hej. To mám rád, člověk se vzdá, pak do toho kýbit. Jo, já jako určitě můžu něco dělat, když mě zničil všechny drony, všechny budovy. Ne, dejte si Ježíši Maria, co to je, když neumíte prohrávat, tak musíte se na to zvyknout, ne, prohráli jsme tak cajk, ne, chvědu. Jako... Já mám trochu trapný, že 4 proti 2. Ne, mě jenom baví hádat se s náhodnýma lidma tak, a s fightem a tak. Tak se snažte, ne, příště a řešte tuhle hru. Dále hra už je prohraná, co si musíš udělat, ale... Příště si řeknu noc, budu se snažit víc a nebudu toho tolik kecat. Víš, proč mě, je teďka momentálně úplně nasranej? Ne, protože prohrávám. To je v jednom kuse tady v téhle hře. Ale to, že já jsem momentálně v téhle hře předved největší životní výkon svůj, který jsem ještě v životě neviděl. A prohrávám jenom proto, že vy tři nejste schopni zničit dva. Počkej, já jsem tady jak debil furt lítal a zachraňoval jedno a za druhým. Já jsem jako debil měl celou hru, no celou hru ne, ale velnou většinu toho zničený eko. Já musel z nikoho zachraňovat. Já jsem na tom byl docela v pohodě, ale prostě v době, kdy já jsem začal dělat jednotky, co by kantrovali jejich, tak oni už byli napřed, ty dva, že jo. Bohužel. No ty Bradlordi nejsou levný. Zvlášť z jedný báze. No, prostě poslali jsme to jako obvykle, takže prostě nic novýho. Proto jsem byl od začátku proti téhle mapě, vole. Ale nejhorší, fakt mě na tom nejvíc štve, že to je můj nejlepší výkon, vole, co jsem tady předvedl v té hře. Mě nejvíc sere, že jsem opravdu špatný proces. Jestli ti ta mapa tak štve, tak se tam příště nehraj. Já jako, mě to, jako, co ti na to mám říct? Já tuhle mapu mám rád, když jsme tady dostali, já nevím, jako, jestli ti nebaví hrát, tak nehraj vůbec nic. Jestli nechce, přistaň s tou bází, to by mohlo pomoct. Jo, to by pomohlo, ale ty sloni byly pochcaný. A zkusil, aj, tak to nepomůže. Třeba vypouchnou. Tak to už moc nepomůže. Ale jo. No. Třeba tě neviděl. Schovám si to tady. Co já si mě nevšim. Ale, no. Baj to dá. Jo, podpořím. Jako proti těm marňákům jo, dá to, ale... Nechce, ty máš 1-2, on má 1-3, že jo, zase. Byli jsme všichni pozorují v upgradech, mám takový pocit, že jo. Víš co, tady byl super ten rush, jenomže když pak útočili ty bančička, který rozmrdali Zergovi základnu. No on nejde o ty bančička, ono když jdeš rush, tak je tam riziko toho, že když ho nezničíš, tak si prohrál, protože nemáš eko. Jasně. No, právě byste zničili dva, prostě. Kdyby jsem povedl zničit 3, tak by to bylo v pohodě. To by ten někdo to třetího musel aspoň vůbec něco udělat, ne? Nejmu jenom zničit jako. No jako, Vajte, ty už to teda hrát nechceš nikdy. Na to tě nemám zvát, jo? Nebo jak? Ale když už tak normální 4 já to 4. nemám rád, protože vím, že v té hře nejsem schopný nic předvést. Ale po tomhle, že člověk předvede i svůj životní výkon, vole. Tak mu to takhle lze serou, vole. Říkám, že normální 4v4 je lepší. Nějaký unranket nebo ranket 4v4 můžem dát, že jo? Já hlavně v tom nejsem nějak moc schopný kvůli tomu, že mě se tyto téměř vždycky lagovalo. Ale unranket 4v4, když jsme noobové úplně všichni až na tebe. Jako co my tam předvedem? No tady právě aspoň nic, ale tady třeba, hele, synce, zeptám se ti takhle, a tady předvedeme něco? Já se nějak zeptám takhle, co jo, protože... Taky jo, White, podívej, on si dává sám, no, tak jako... No jo, jenomže oni si splitnou armádu na dvě, jedna jim sice vykape na banalinga, ale druhá mu rozmrdá bázi, že jo. Mně stačí, mě vykantruje každej, vole, jenomže problém je to, že já tady fakt vymrdám dva, třetího prostě zpomalím úplně brutálně. A vy jako se tady jenom fightíte armádama, tak jako co ti na to mám říct? Dobrý no. Fight, jako fightíte, to je skvělé, ale jako k čemu to je? No i dobře, no ale tak co jinýho mám dělat, když nic jinýho dělat nemůžu, že jo. Tak on tam tu armádu měl, že jo, na rozdíl. Ještě před videem jsem ti říkal, vole, jaký Zergraž jedu. Ne, to je v pohodě, zkusili jsme to, nevyšlo to. Vybral jiný, dobré, neřekl jsem proti tomu ani půl slova, ale že ti to nevyšlo.
To už je věc tvoje. Tak jasný, no. A tak víš co, na rozdíl od těch zergů, ten Protoss to evidentně umí. Neumí to ani jeden, vole, bych je vymlátil snad ten zergráč, to hajzlou. Tak já nejde, sám to neuhraju. Tak já nevím, tak co dáme teďka? Příště si berte rasy, za který umíte a nedělejte zerkáč. No, proč myslíš, že mám zerka do hajzlu? No dobře, já ty říkám, beru, ale nedávej mi, sakra. Já jsem celou dobu byl bez peněz a prostě jsem produkoval. Teď jako, měl jsem na maximální těžbu, tak jako co bys po mně víc chtěl? Vyhrát hru? Tak se mějte, zdar. Jo, no, to šlo, zdar.